Krásný den vám přejeme u našeho vysílání. Je středa, jsme uprostřed pracovního týdne, také uprostřed dne, tak to je ten nejvyšší čas na to, abyste se zastavili, abyste se pohodlně usadili a vychutnali si náš pořad. No a doufáme, že se vám sedí pohodlně, že vás nic nebolí, protože to není tak samozřejmé. I my, mladé holky, bychom mohli vyprávět, co nás kdy bolelo a kdy jsme potřebovali pomoc fyzioterapeuta. No mně se třeba tyhle ty bolesti vždycky horší ve stresu. Tak teď jsem třeba úplně v pohodě, pán Bůh zaplať, ale mám ve svém životě okamžiky, kdy mě ta záda bolela a několik skvělých tipů od fyzioterapeutů mi moc pomohlo. Tak třeba máte taky nějakou takovou dobrou radu, napište nám, protože naše anketní otázka dnes zní, kdy vás zachránila fyzioterapie. O tom, jak moc důležitá je fyzioterapie po úrazu nebo v případě našich handicapovaných spoluobčanů, tak o tom si budeme povídat dnes na našem chatu. A taky máme pro vás připravenou pozvánku, a sice na festival Zlatá Praha. A pokračovat budeme také v našem týdenním seriálku, kdy se vydáváme do podzemí. Tak dnes přichází na řadu táborské středověké podzemí. Citlivá paní doktorko, když tedy nedodržujeme tahle ta pravidla, jak rychle se nám stane nějaká potíž? Fyzioterapii v rámci toho normálního života, tak jakým způsobem se s člověkem má pracovat? Svojí pověsti, konec konců třeba i název tvojí knihy, kterou si napsal s Veronikou Mackovou, Jsem zlatý kripl, jako jednoznačně hovoří o tom, jakým způsobem ty. Opravdu vlastně třeba na četnost té fyzioterapie, která je potřeba v případě handicapovaných, je to každodenní záležitost, nebo jak četná vlastně musí být? Takzvaně ušitou na míru? Třeba ten fyzioterapeut, aby se vzdělával v tomhle oboru, který je bez pochyby neustále se vyvíjející. Daří vysvětlovat vašim klientům, že ta fyzioterapie je potřeba. S tím vyrovnával, jak jsi našel, třeba když bychom pominuli tu situaci toho vrcholového sportu, ale když máš třeba tenhle náš úvodní vstup. Děkuju taky, že budete teď odpovídat i našim divákům na chatu, kteří se vás mohou ptát na celou řadu věcí, které vlastně souvisejí s fyzioterapií. A zároveň jsem moc ráda, že se uvidíme ještě jednou. Vybavuju si jeden velmi starý rozhovor s bývalým generálním ředitelem České televize Petrem Dvořákem, který říkal, že Zlatá Praha nebyla vždycky úplně zlatá, že bylo potřeba jí dostat zpátky tam, kde si zaslouží být. Tak čím je dnes? Velká lákadla máte pro naše diváky. Jedním z nich je právě třeba i to, že na filmy je možné dívat se vlastně po dobu trvání festivalu online. Jedním z těch filmů je Mluvit tancem, kde právě třeba i jakou roli má balet v tom tanečním světě. Otázce ptáme našich diváků na fyzioterapii, kdy jim pomohla. Já myslím, že v případě baletu sama se trápili u Vychodilů a taky pomáhala fyzioterapie. Místo ředitele festivalu a fyzioterapie. Předpověď počasí nám už na příští týden slibuje ochlazení a to je nejvyšší čas porozhlédnout se po nějakém krásném svetru. Tak i proto je tu náš další host Jana Pešatová. Vás to pletení zaujalo a proč právě vlna je tím vaším klíčovým prvkem? Dovolíte, můžu si ho potěškat? Tady je asi nejtěžší to ramínko. No to máte pravdu. To je vlastně hrozně překvapující, ale že ten svetr je tak lehký. To je alpaka? Tohle je alpaka. Právě tady ty ještě úplně jemnější verze jsou. Na svojí kůži dva, právě ten největší maxi a ten, který mám u sebe a nekoušou. Jak to je s tou takzvanou kousavostí? Jak to vnímá člověk na kůži? To je velmi individuální. No a varianta, když třeba nesneseme svetr na těle, tak taková šála, alespoň. Jako určitě doplněk třeba přes ramena, myslím si, že je. Na chatu si dnes povídáme o fyzioterapii po úrazu. Je tu s námi Pavlína Zvelenová a David Drahonínský. Ještě jednou dobrý den vám oběma. Vlastně v České republice je lidí, kteří rozumí té fyzioterapii právě po úrazu nebo v případě parasportovců, protože vy sama jste se před sobě a velmi smutné téma, musím smutné, říct. Bohužel. Ale ať navážeme, Davide, na to, co Pavlína říkala. Pozoruješ ty na sobě vlastně změnu toho, jak musíš cvičit? Já narážím na to, že když se třeba dívám na tvoje paralympijské medaile, máš
7 celkově, z toho 2 zlavně, protože teď z Paříže je tam navzdory té bolesti tahle ta nádherná stříbrná paralympijská medaile, která je minimálně mě moc rádi, že to neuzavíráš tu kariéru a že můžeš pokračovat právě třeba i díky. V anketní otázce jsme se vás dnes ptali, jakým způsobem vám kdy pomohla fyzioterapie. Tak Marie nám píše, po úrazu, kdy jsem měla zlomenou pánev, mě následná fyzioterapie velmi pomohla k návratu do běžného života. No a Jitka zatím na fyzioterapii nikdy nebyla, alespoň v to pevně věří, protože jí čeká výměna kyčle. Spoléhá na její sílu, že ji po operacích vrátí do života. Určitě. Ano. Při bolesti zad, ale já nevím, jestli to stihneme, tady asi ne, viď? Tak někdy příště je v rámci rozcvičky. Někdy příště v rámci rozcvičky vám ukážu cvik, který mi jednou doporučil jeden slavný hokejista. To strašně tajný. A pomohl mi v Rusku, když jsem byla na olympijských hrách v Soči. Takže teď se diváci musí koukat každý den, protože nevíte, kdy to přijde. To je takový fígl na vás, diváci. Proč tak tahám 3, Lucie? Protože máme 3 výherce, tak přečtě nejdřív koho? Snížení dioptrií, že se rohovka poškodí. Diváků. No a s vámi se loučíme, milí diváci. Zítra ve 12.30 máme všechno témata připravená. Těšíme se na naše hosty i na vás. Utíká to, ale zítra se ještě vidíme. Těšíme se na vás ve 12.30. Na viděnou.